V letošním školním roce budou noví studenti Gymnázia a obchodní akademie Mariánské Lázně přijímáni na základě jednotných přijímacích zkoušek. To nám sdělila ředitelka školy Klára Tesařová. Pro žáky z devátých ročníků jsme přistoupili k tomu, že nemají žádné potřebné body k tomu, aby mohli být přijati k nám do školy. U žáků z pátých tříd máme minimální počty bodů z českého jazyka 10 a z matematiky 7 bodů, proto aby mohli být přijati, a udělujeme body za dosažené výsledky ze základní školy z prvního pololetí loňského školního roku a z letošního prvního pololetí školního roku. Státní přijímací zkoušky by se měly konat ve dvou termínech, které se podle vývoje epidemie mohou posunout. Je třeba z mého pohledu přípustné, že se termín plánovaný na duben nebo 4 dny plánované v dubnu po velikonočních prázdninách například změní jako v loňském roce, ale pevně věřím v to, že ministerstvo udělá vše pro to, aby termíny se moc neměnily. Takže budeme se na všechny těšit přítomně tady u nás, aby udělali testy. Do každého prvního ročníku bude škola přijímat 30 nových žáků. Obchodní akademie, 4. gymnázium i 8. gymnázium dohromady budeme mít, když se to povede, 90 nových uchazečů. Podobu maturit pro letošní rok představil ministr školství Robert Plaga na tiskové konferenci ve čtvrtek 28. ledna. Maturanti nebudou psát písemné práce z českého jazyka a cizích jazyků a dále budou mít na didaktické testy prodloužený čas na vykonání toho testu, český jazyk a cizí jazyky o 10 minut prodloužený čas a z matematiky o 15 minut prodloužený čas. Odborné předměty pak budou v kompetenci ředitele školy. Já momentálně ještě nemám přesné znění toho nařízení od ministerstva, tedy nemělo by se týkat žádných úprav gymnaziálních oborů. U obchodní akademie si myslím, že máme nastavená pravidla dostatečně tak, aby žáci maturitní zkoušku mohli plnit. A pevně věřím, že se nám maturanti brzy vrátí do tříd, takže je budeme moct dostatečně připravit na to, aby maturitní zkoušku zvládli a vše pro to uměli. Tradiční den otevřených dveří se v letošním školním roce uskutečnil online 4. prosince 2020. Všechny dokumenty jsme zaznamenali, to znamená, kdo nestihl naše živá vysílání, tak máme na webových stránkách školy přímo k tomu udělanou extra prezentaci. Je tam součástí virtuální prohlídka školy, videa ze zákulisí, zasazovali jsme strom výročí v naší nové zahradě, byl tam rozhovor ještě s vedením na otázky, které zajímají možná žáky, co se k nám chystají, takže vše je zaznamenáno a dostupné na webových stránkách.